Zdravím vás, takže jsme opět na louce, protože jsme zjistili, že Lupa se aspoň krásně vyběhá. Dítě mám? Nemám. A je to takový jako... prostě pro obě strany přínosné. Takže jsme opět na louce. Máme stopovačku a jdeme. Tady prošmej. Krása. Takže pro mě nabíječka, pro Lupu vybíječka. Krásný den by to byl, kdyby se nám ta trubička nevyválela v hovně. Opět na louce, opět. Úplně krásně by bylo, kdyby fakt, já vím, že čeva jsou čeva, ale prostě to sní mazec. Třeba včera si učurkla radostí, když nás vítala. Taky se velice ráda kochá na lince kuchyňský, kouká na moje pejsky a nebo na nějaký chlapy, co se jí nelíbějí, takže fakt sranda. No, si to. Toť náš život s Lupou. Shlédnutí a budu se moc těšit v dalším videjku na vás. Tak jo, mějte se krásně.